Yes. OK, takže čau lidi. Dneska vás vítám u nového videa a vezmeme tuhle moji novou skutu na první pojezd. Boro. Takže heal. Já zkusím ještě jednu. Tohle bylo lepší. Tak já jdu zkusit nějaký fiftíčka. Dobrý. Byly časy, když jsem měl s fiftíčkama trošku problém, ale teďka s tou širší deskou je to fakt lehký. Zkusím ještě 50-50 bar, pak půjdeme na rail. Takže jdem udělat nějaký bora a raily prostě. Tak já udělám nějaký hurricane. Tak ten byl krásně čistý. Front hury se osunde. Sketchy. Tak si dám ještě jeden pokus. A když tak beru to sketchy. Jo! Tak jakože máme širokou desku. Takže tohle je celkem passivo. Dobře. A teďka tam nadspat bar spin třeba. Ježiši, škoda. Yes, je to tam. Yes. Jdeme zkusit 50-50 boro. Yep. Tak teďka udělám ještě něco na tady tý bedince. Yes. Tamhle snad tý bedničce dáme manuál. Yep, hej tam. No jasně, to nejde. Chtěl bych dneska udělat aspoň nějaký nový trik, takže třeba boro heal na tomhle, nebo kdekoliv, prostě něco. Ach jo, roznožka jak blázen. Tady je. No, krása. A to by byl tak dobrý trik. Yes! Zkusíme tam dát bar spin, nebo dobře si udělat delší. No. To už bylo delší a ještě tam zkusíme ten bar spin. Oh.
No jo, já teďka to potvrdím ještě. Yeah! Budu heal přes celý hned teď. Jedna. Tady je. Upřímně hrozně doufám, že mám dobrý záběr. Bojím se, že je to malinko nahoru. Přeju vám šťastný nový rok samozřejmě. Že jsem přemýšlel, že by šlo tady a bojro. Čisté abboro. Prostě je to lipo, jo, tady na railu. Lipo bych dal tady někde na konci. A skočil bych dolů. Ohoho! Tohle bylo lepší, delší trošku. Takže front 50 barko jsem vyzval. Tohle je bednička. No jo. Dobrý. To je dobrý. To je taky dobrý. Hele, zkusím feebl, to jsem ještě neskoušel, takže v radiusu víte jak. Tak já jdu udělat nějaký hodně divný triky. Hej, to bylo celkem dobrý, ale jsem chtěl něco malinko jiného. Tohle. Já zkusím udělat nějaký klasický triky. Ježiši, kde to stojím? Man. Whip up, bar 108 bedů. Čus, loučím se. Distant, it's 'cause I'm scared of losing.